4, 3, startovala druhá finálová jízda A kategorie Štok. A osobně si myslím, že bude opět ve znamení souboje těchto dvou jezdců. Radka Fleka a Zdenko Punaka. Stop and go pro startovní číslo 5. Sami jste viděli, kdo na to doplatil. Trošku se nám jízda přiostřila. Tady je Drahoš Hejtmánek. To je Zdenko Kunat, který je zatím stále druhý za prvním Radkem Flekem. A tak, jak se povedl start, tak vidíte, že Zdenko opět málem doplatil na předjížděcí manévr. Jako by piloti nebyli ochotní ho pouštět. Takže zatím Radek první, zatím s dostatečným náskokem před Zdenko Kunakem. Bohužel jsem ztratil přehled, kdo jede celkově třetí. Takže 1, 2, 3, 4, takové je pořadí v této finálové jízdě. Jízda se už v tuto chvíli uklidila. A teď jste slyšeli pořadí podání Vladimíra Čeligy, který je hlavním časoměřičem pro tento závod a bude i časoměřičem pro nadcházející mistrovství Evropy Electric Track. Abych dokončil, bude tedy Vladimír Šeliga časoměřičem pro nadcházející mistrovství Evropy Electric Track 1:10, které se jede už příští týden v datumu 24.2. až 28.2., tedy čtvrtek, pátek, sobota, neděla. Doufám, že jsem to datum řekl správně. Ano, je to tak. Do 27. pardon. Podíváme se, kde je vedoucí. Radek Flek, pokud se pořádně z něho tady vidí Radka. A Zdenko Kunak má zhruba sekundu a něco ztrátu. A vypadá to, že tuto jízdu Radek Flek vyhraje jednodušším způsobem než tu první. Velmi zajímavý je fakt, že teď nám právě časomíra hlásí pozice a na první čtyřech místech se jde bez změny pořadí, což nebývá tak časté. Většinou dojde k nějaké změně pořadí, ale nyní tomu nikoliv tak není. A Radek stále vede. Vévora je čtvrtý. Slyšeli jste Vláďu Šelígu, jak hlásil
snad to je do kamery slyšet, já to slyším poměrně dobře. A to stojím uprostřed haly, zhruba. Radek Flek. Adam Dubák, duel třetí. Zdenko Kunak druhý a vítězem je Radek Flek.